Ahoj Davidi, a já vás zdravím u druhého videa z Little War Online. No, A my ahoj. Tak si jdem hrát s tím králem. Kdybyste se nedivili, tak máme program už. Hrátky s králem. Chtěli jsme natočit něco dřív, akorát to nešlo. Nešlo, no. Tahle hra nám nešla. Vlastně. A já to budu první, takže jsem já, pan král. Co ode mě chceš, mocný pane? A neseď mi na mým trůnu. Tak dobře, první seš král ty, já přicházím. Dobrý den, pane králi. Dobrý den. Vy jste nějaký divný, že jste nějaký nahý. Ne, to nejsem. Ale jste, pane králi. Slyšně všechno. Ale jste a jste. A já do toho na vás kecnout policii. No, já jsem policajt. Dobrý den. Pan král tam chodí nahej, mohli byste s tím něco udělat? Víš, no hlavně ty víš, že máš jenom, Já se o to postarám sám. Jen co půjdu druhou stranu. Tak děkuji, že jste mě poslali. No to. Jste nahý a já vás zatýkám jménem Záprda. No. Jo. Jste zatčen jménem Záprda. Koukejte na co mám na sobě oblečení. Ale to vůbec s tím nesouvisí. Proto budu král já. Vypadněte z toho trůnu! Nebylo mi. Přece mne! Víte co, já na vás pošlu armádu! Armádu plnou malých skřítků. Jen to si je koupím. Já vás odvezu někam do. Víte co, pane králi? Pokud dojdete stezkou odvahy, tak já vám odpustím. Berete to? Tak to znamenalo ano. Ne. Jo! Ne. To bylo ne. Tak, mně to je jedno. Já jdu za svým otcem. A já nejsem pan král. Já nejsem pan král. Co tady děláš, otče? Ty jsi pan král. No počkej, co ti obsadím trůn. Za to tě bude čekat smrt. Řeknu to naší mámě. Ahoj, Taruška, jak máš? Trhni si. Ahoj, Taruška, jak se máš? Nepatří, Taruško, nepatří. Taruško, nepatří. Taruško, nepatří. Utekla jsem. Taruško, nepatří, a já tě vidím. Ale nevidíš. Ale vidím, ale... Já jsem utekla nahoru. Já ti dohoním. Ne. A už jsem spadl. Ne. Au. Au. Au.
tě minule zabili. A tady tě zabijou tentokrát znova. Nezabijou. Děkuju. Ty jeden. Toho si vyřeš sám. Zabiju tě. Jdu jenom po tobě. Jdu jenom po tobě. Ty ručku, mladý, nezlý tvorové. Zachraň mě, otečku. Dej mi to. Pojď. Ne! Tak my asi půjdeme už domů. Nebo my se tady zabydlíme. Ahoj. Ahoj, čau. Au. Ale proč nám tak nedobývají život rychle, jako jim? No, ne, tak co budeme dělat? Hej, já tam vidím dalšího souseda. A tady je další. Eddie. Zdravím, pane sousede. Zdravím, pane sousede druhý. Mama na životu. Soused. Soused. Já tě uhlásím, sousede. A tebe taky. Já jsem venku. A nikdo do mě neútočí, jsem venku, ale nikdo do mě neútočí. A tady jsou zimáci. Wow. Volezli. Další sousedí, vypadněte. Tatínku, pomoc mi a pojď dolů. Pojď dolů, tatínku, pomoc mi. Rychle, tatínku, já umřu. Já se vám. Ale ne, tatínku, já to neumím. Tak mi pojď pomoct. Tatínku, rychle. Já jsem byl dolů a teďka jsem nahoře. Já jsem dole a ještě jsem vylezl výži dolů. Co mi to vedeš? Tvoje tatínku. Tatínek nám umře. Neumře. Ty jsi utekl. A to je za kus chlapa. Ale proč se on se mě bojí, až na mě útočí, to? A já od něj utíkám, to je divný. Jeden, tačulajsne. Já už jdu. Už je dáno taky Ty jsi mi neřekl, že jsi král. A můžu být princezna? Můžu být princezna? Já jsem jenom syn krále. Jsem syn krále. No takže já budu princezna. Když jsi syn krále. Já budu krásná a spanilá princezna. Takže mi tam udělí taky na místo na trůnu. Já jsem nejmladší, takže budu tady. Jsem první, proto jsem říkala já král. A tady je král, tady on... Vykážu tě! Děkuju. Tatínku, já ti uteču. A nalodím se. Pojď, tatínku, uteč se mnou. Utíkám. Vyberu si tu nejhezčí a tam tudy utečeme. A to je moje. Ta nejhezčí je moje. Tam se Já tam si postavil. mohlu, já tady byla první. Tak ahoj.
A my se tu rozloučíme. My se tu rozloučíme. A my odplouváme, tak pojď dál. A my odplouváme. A tímto končíme druhý díl Ahoj. z Little Bar Online. Čus! Ahoj. Já to